Čau lidi, já jsem Ogalex a dneska vás vítám u nového videa a jsem tady s kým? S Billem. A jo, takže jdem hrát Gorillatek, je to nějaký vůbec, já vím. A budeme mít mapu Only Down a budete mít můj pohled i jeho pohled. Jo, má Takže tady pojďme na to. hezký kamerku tady. A Dobrý, pojďme asi na to, ne? takže, Já jsem spát. pojď. Já si, který myslíš, že to je? Oranžový. Jo. Víš co? Teraz je slide. Čau. Okay. Ježiš, no nic. Tak já jdu odleva. Jo. Jsem tady, pojď, dělej. Já už jdu. To je lehký jak prase. Kámo, tady je runway. Vy teď vidí, cože? Počkej, to je troll asi, kámo. Co? Kámo, mě to neklouže, halo. Vole, mě to neklouže. Musíš rukama. Jo, tak. Oni to střídají každý kolo. Oni to střídají. OK, to bylo. Počkej. Jo, teď je tohle. Wow, aha. Jdu do Jo, tohle. Jump. Hej, ale mě to neklouže. Nice, mám to. Já. Musíš rukama. No jsem v píči, tady počkej. Dobrý, já jdu. Tak běž, já se tam pak dostanu, pak, když tak na mě čekej, protože... Počkej, there is invisible Kámo, Tady pomalu asi. Co? OK, kámo. Je tu do Berlín. kámo. Yes. Toto je oranžová. Oranžová. Teď. Jo, OK. Kurva, no tak já teď vám dám jeho pohled. Jo. Takhle to tady vypadá. Jaj. Oh shit, kámo. Tady extrémně. Aha. Kámo, co to bylo? Kámo, tak tady musíš extrémně opatrně. Aha. OK. Co to bylo, vole? Hej, a je tam nějaký checkpoint? Není. Cože? Cože? Tady není. Co? OK, tak Kde seš? teďka máte Jo, můj aha, pohled. tam. A co tady jakoby je? Jo, aha! Musíš dávat pozor. Musíš jakoby ruka, tělo. Jakoby takovýho kraba udělat. Jo. Já tě počkám. Jinak lidi, už mám long army. Konečně. Jo, kámo. Jo. Tak, a teď máte, Tak. a teď máte můj pohled. Dobré. Depart nothing. Dobrý. Pojď za mnou jenom, pojď za mnou. Jo. Aha, tady. Takže tady až. Tady. Tady. Jenom to jumpní, kámo. OK. Tohle je docela hard, tohle. Tady jsem někde chcípnul. No, tak to je tady. Kde? Co? Nevím, asi to budeme muset jumpovat normálně. Tak já tady počkám na tebe. Tak teď Okay. máte jeho What the fuck? POV.
Pojď. Bro je v středě. Já si myslím, že v středě musíš asi už jumpovat. Okay. Kamu, tak to je pěkný chyt. Jo, pěkný. Ne, já jsem taky hodil dečku. Dečku? Držku. Ty vole, co jsem zandal, vole, teď. Pojď. Wo, kamo, he. To mrdá. Kamo, já jsem šel po oranžový. Kamo, já jsem podívej. Oči, pojď ruku. No nic. Hej, já jsem šel po oranžový a kamo v půlce mi to prostě, vole, se končilo. Jo, když jeden cípne, tak se to mění. Jedu do Berlína. Nebo na Slovensko. Pojď. Mrdám. No, tak já taky mrdám. Kamo, hej, ale ty vole. Ty kokos. To bude tohle. Čo? No ty vole. Ale já jsem, ale vole? Tak kamo, co se stalo, kurva? No ale kamo, tohle se mi přesně stalo, no znova. Kamo, to je nějaký buglí, ne? Čekej, co? Kamo, To asi musíme jumpnout. asi jo, nebo já nevím. Asi jo, nebo já nevím. Bro, můj. Já už jumpuju. Já už taky. Já už taky. Já už to nestojím. Ne, pojď ty, ne, pojď ty. No tak. Debilku. Pič! Nedávám pozor prostě. Podívej, já skočím až na třetí. Tak ne. Počkej, fakt? Ne? Podívej, jsem za tebou hned. Zkrátka. Ne! No, pěkná zkrátka. A kámo, Dobrý, tak. Zóna. kámo, a teď jsem tady. I wanna run away. Můžu? Kámo, my se nedostaneme podle mě ani za checkpoint. Tam. Ne no, kámo, hej, natáčíme už kámo skoro 8 minut. A teprve jsme se ani na rovný checkpoint. A ty tam furt chci. Kámo! Já jsem vždycky ztratěný, kámo, mít. Dobrý. Jako Marek zkrátka. Počkej. Nemám. Tady je. Jdu do Berlína. Kámo, teď. Kámo, když jsem se dostal, tak... Tady, kde jsi byl ty? A jo, no, a já jsem tam už Super. Já jsem ztracen jako Marek ztracený. To rovný políčko tam nic nebylo, to si pamatuju. Pokud se to nemění. Jo, mění se. Aha. Kamu. To je úplně poslední. Fakt? Jo. Tak kámo, já na tebe počkám. Kámo, kdyby jsem to teď jumpnul, tak bych se mohl dostat úplně dolů. Kámo, cože? Ale kámo, já tam chcípnu, že jo, takže to nebudu dělat. OK. Já už natáčím 9 minut. Já už padám. Podívej! Podívej! Hej, podívej! Co ti Kámo, ale já jsem vysel za hlavu. To ti nejde. Čo ti jebe, na kebuli, to ti jebe. Ne. Okay. Kámo, já teď fakt nechci chcípnout. Kámo, prosím bože.
Jsem dobrý. Já mám na výběr. Skočíš anebo nechám. Prosím bože. Kamo. Já jsem hodnej. Dobrý. Tady není. Aurima, mrdám, já už jdu na chcípana. Co ti? Jasné, že tam je Polka zase. Jedu do Berlína. Kámo, dáme něco jiný, podle mě. Pojď, dáme něco jiného. Počkej chvilku. No víš co, já jebu, čau. Hej, dej mi věc. Já vím, Dvě oby, rage oby. Ne, počkej. Ne, počkej, dej mi to. Dobrý, Kurva,